Dnes večer na Top Gearu. Hans vede špínu na Danyho. To byl Dany. Jak já... Kuba bude hrát s trumpetou. A Dany zabrečí jako malá pička. No jste mutlý. Jo. Hej, mluvím, halo, halo. Ano, mluvíš, ano, mluvíš. Mluvíš, kamo. OK, Lidl Company opět a znova. Jak se tancuje? Jedničkou. Tu? Jo, vidím. A, klíč. Ej, díky, perlička, přepínám. Další, ale Tak, další klíč. klíč, vem si klíč. Má další klíč. Ty vole, kolik klíčů tady je? To je nějaká sametová revoluce dokonce. Hej, kámo, přepínám. Proč jsem tak tlustej? Kamo. Co je? Prosím, tak pustej. Cože? Co se tam stalo, vole? Já nevím, v kolik to končí? Kaši na něj, letíme bez něj. Máš 3,5, vole. Cože? Letíme bez něj. To já ne. Stěžuj si na Hanze. Hanzi? Co jsi mu to udělal? Hele, měl mě poslechnout. Vejníku. Měl mě poslechnout, hele, není můj problém. Ne. Chudák vejník, ty vole. Tak to si mě nepřej, ty hajzle, vole. Co to jako... Jdeš tam. Počkej, to mám tam. Pojď horem, tady, horem. We love the company. Vidíte, že hubu, kámo, třeba. Já vím, že jsem ti dovolil být otravnej, ale až tak moc ne. No dobré, ale sorry. Hej. Paráda. Můžete mi říct, jaká močka z vás, kurva, vytáhla ten reaktor, vole, když já tam byl uprostřed ničeho a táhl věci, takže jsem tam skoro chcípnul na radiaci, vole. To byl Dany. Jak já, ty jsi zapíchal. A. Ne. Já jdu doleva, jdi rovně, tady. Ty vole, no tak. Jdi rovně. Ty vole. No tam je kulomet a mina, no, tam je jakože. Potřebujeme prodat jenom 337, jo, neprodávejte všechno, jenom 337. Jo, toho tam dáme, jo, a prodáme. Tinkej. Nejde zazvoní do píči. Ale. Ty to nemůžu víc za píču, co? Což kurva. Oh. Shit. Ready, fight! Pomoc. Halo? Super, kámo. Halo, slyšte mě do? U mě borec, na který se musím koukat, aby po mě nečel.
Suši? Ano, Hanzovi se povedlo umřít pěkně. Jak je to možný? Jak se moc dostanu? Musíme to hnízdo najít? Zkusíme najít hnízdo, no. Ale musíš ho vzít ty, musíš tam proběhnout ty a hnedka běžet k lodi, protože já mám kritický poškození, kámo. Ale dáme náhodou něco. Bacha voda. Neumíme plavat, pamatuješ? Mhm. A... Nabijt je a to. Ale oni do té vody fakt nemůžou, jo? Nemůžou, do vody nemůžou. Dobrý, já Jak dolů. plavat v té hře, nebo něco takého? Hoši, v téhle hře se nedá plavat. Pamatuju, no, pamatuju. A, to je cube. Plastic fish. Jo, plastic fish je dobrá. Ne. Adios. Ne! To se tak strašně moc nestalo, kámo. Oba dva, kamo, oba dva ještě k tomu, to ne. Tady to někdo slyším, vole. Pojď to zmátit. Tady je. Pojď, se ti nebojíme. Unga. Na něj. Zmátíme ho! Vemo! Hanzi? Moc nevyšlo. Kto si děláš, prdel? Když nás Ičo, on vypadá jak v trojobalu, čum na něj. Ty vole. Ještě vole. Skéro. Trojobal, pičo. Dobrý, Hans trojobalu, vole, super. Ty kokos, ještě musím odníst domů, ty vole. Jeden spadne do quicksandu, druhý spadne do quicksandu. Jednoho zabalí pavouk, druhýho zabalí pavouk, vole. Jeden se utopí, druhý se utopí, vole. Kam vy jste jak retardovaný vojčata, to jako kdyby se někoho zeptal, kdyby skočil z okna, skočíš taky, vole. Uvěříš mi nebo ne, když ti řeknu, že ho sežral to monstru? Asi jo. Chceš pomoct? Prosím, vole. Já nevím, proč se jenom čumíš do píči, jo. Zabavuje se, jo. Ne. Ty jsi mi to prodal. Hanzi? Choď tam! Musíš tam přeskočit a pobereš to. Je tam dál. Přeskočíš to, bude tam taková cesta dál, tak tam budeš. OK, mám tu cestu dál. Hej, proč tady stojí věc přede mnou nějaká? Cože? Tam něco přede mnou stojí, něco nepěkného. To stojí. Co tam stojí? Dvě entity. Tak Brouk a člověk. Ne! Tady je loďura. Loďura, vole. Loďura. Už je 5, už je docela pozdě, ty vole. To ještě dáme jeden trip, ne? Nebo? No půjdeme se tam kouknout, jestli tam něco nezůstalo a pak odletíme. Mohl mě aspoň varovat, že tam je nějaký pojebaný červ, ty vole. Si děláš prdel. Co našel?
Ten buga buga. Buga buga. Hej, Dany, potřebuji otevřít dveře U2. Jdi na konzoli a napiš U2. Napiš U2. Počkej, jako ten kom, kde jste zadávali to lokaci? Ne, prostě jdi na ten počítač a napiš U2. Jak to je více? Umí písmenka? Jako Dané? No. No, umí no. A čísla? Nevím. Hej! Napiš U2, do počítače, napiš U2. Ty pičo! dobrý. Já mám měl zamčený, já musím první odemknout. Ale to šlo obejít, já jsem pičat. Takže, znova, do písmenka a číslička, to ti já občas problém, ale. Do počítače napiš K9, jako ten pes K9. Chceš? Čau. To supitá. A já vám opět děkuji za sledování tohoto videa. Doufám, že jste si to užili, já jsem si to užil strašně moc. Určitě Dany a Kuba si to užili taky. Dejte like a odběr, dejte klidně i zvoneček. Dejte mi follow na Instagram, odkaz bude v popisku. A jo, čekněte video předtím, pokud jste to neviděli, a uvidíme se příště. Zatím, arrivederci.